Maria. Pepa, mladí. Zelené jirošky. Dneska šípku. Zvazem bráky. Ale to bylo jisté. To jsme na králíky najemli takhle pod suchákem. Pepe Tomáš. A to je náhodě v Bořichovicích. V Bořichovicích nahoře pod suchákem. A tohle to je, když tady se jemlím, to je vůbec něco jiného. Šelické jmen, to je nějaké jiné jmenuje. Petr Holečku. No jo. Jirka. Já, Jirka Tomáš, Zdenek Tomáš, Bratačku, Jarka Adamců. Jirka. Jirka je takhle. No, Jirka je takhle. No, tak Jocka nebo jo, já zda. Tady je. Pepa. Míla. Já tady mám Jocka. Ako. Ká, tam je. To je tam Mlharická. To tam je Mlharický skoro. Paští jasně odbíje. No nevlídno zkrátka. Jdete se zbajku, ne? Jožka. Jožka, no, hlavně nebo. Vždycky sugere to už je. Helma Německá, načí. Načí, jo. Potom je nějaký duch? To je duch. Duch od věcí. To je Rampuša. To byla zohlížel, aby jsme dělali nějaký přístup. Jako nám uprchávalo. Dva štěnky, tak to nebylo pět. Dva Drahuška. Protože pan se máte s bučákem a všichni, kteří jste s paní Prmoky, všechno máme vlážel, že bych, ne? Já myslím, že jde šel rychle přes říčky domů. Já tam jinak vydal do práce to bylo, ne? No, já myslím, že jo, tak bylo tam, každý rok tam bylo něco. Kata Říčky, 9 sil. Při tom počtu možná ne. Mírašen. Právě, že to byla už dávno. A... To je ano, no. Já, Moskino, a Maruška to vyšlo. Petr Holečku. Petr Holečku. To mi ho zase do něco táhne. Pěkná radovníci. Konečně jsme dorazili. Konečně doma. 50 km, to se půjde na dva dní. 20 do Záhoří a druhý den přijde domů. Zase. Jo.